výborně. Jestli jde prostě těma zubama, tak to nejsem. Víš, že tady to drží krásně. To je dobře, výborně. Dobrý? Pojď si pro ně. Nebo vám udělat to? Zkus, možná s tímhle, že bude líp běhat. Pojď. To je dobře, výborně, pojď, hele. Já, šikána. To je dobře. Dobrý, proběhni zase. Pojď. To je ono, výborně. To je dobře. Dobře. To se vodne.